ধর্মের কোনেচ নেই। To moc entuziastické nebylo. Teda. Já se vždycky v Německu, já jsem slíbil sexuální historku, ale se tak strašně stydím teďka. Teda. A potom v Německu, když něco takového čtu, tak vždycky řeknu, no tak co můžete čekat do Čecha, že? A teďka můžu říct, co můžete čekat od Ostraváka tady. Potom mi řekla jedna Němka jednou, jak jsem něco takového četl, tak mi říkala, ty přednášel, tak mi říkala, ty, jak může něco takového vůbec veřejně přednést, rozumíš, já u toho cítím úplně tělesné bolesti, kdybych něco takového musela říct. A to je asi kvůli tomu, že němčina není tvoje mateřština. A jsem říkal, ne, to je blbost, ale jak jsem to překládal, tak jsem cítil taky tělesné bolesti. Ty. Ale teďka musím durch. Mužské. A teďka víte vůbec, že Češi, na to jsou statistiky, na to jsou vědecké studie, že Češi jsou v sexuální toleranci na prvním místě na celém světě? Na druhém místě je Severní Korea. Mužské fantazie. Nade mnou se objevila holá hlava s ostrým skalpelem v ruce. Skinhead. Primář. Ležel jsem na operačním stole v nemocnici v Mnichově. To moc erotická operace nebude, pomyslel jsem. Ale v tom se ke mně sehnula anestezioložka. Baba boží. Bůh ji stvořil v návalu vilnosti a francouzákem ji probudil k životu. Odkud jsem ale znal tento lascivní úsměv striperky, než hupne z úzkého pásku rudých kalhotek? Rudá barva dráždí muže k nepříčetnosti. Jak vidí rudou, tak řádí. Dva horní knoflíky už měla rozepnuté. Píchla mi drogy. Chvilku počkala, sehnula se nade mnou a roztáhla své dlouhé nohy. Pardon, roztáhla svými dlouhými prsty. Moje oční víčka. Má panenky velké jako vlk, řekla. To není narkózou, zašeptal jsem. To je výstřihem. Ale to už jsem vyžděl do tunelu snu. Až teď osvícen Petra. Jo, ta anesteziologka se usmívala jako Petra. Petru jsem poznal při jednom čtení v Mnichově. Co to tady, jsem tady cenzuroval trochu. Liberální bavorka ze sklony k sexuální anarchii. Hned v prvním mailu mi psala, jak její bývalý přítel zaklepal na dveře jejího bytu. Úplně nahý. Jenom svůj stopořelý penis ozdobil pentlí a asparagusem. Jako pěknou kytici, psala Petra. Pozval se mi na víkend do Prahy. V hotelu Petra řekla, jdu s tebou jen do postele, když víš, kde se nachází klitoris. Můj manžel jej nenašel 5 let. A kde je klitoris? Zeptal jsem se pro jistotu. Petra sáhla do tašky a vytáhla divnou figuru. Co to je? No píča, řekla. Koukej, přímo tady začínat nemůžeš, až když budu v pohodě, můžeš tady strčit jazyk, opatrně jazyk tady, jo. Pojedeš jazykem nahoru a budeš opatrně kroužit kolem kopečku. Je ti to jasné? Jasné. Tak do toho. Ty vole, nerušku. Já už jsem nervózní úplně. Cože? Mám lízat dřevo? No jasně, člověče, bez tréninku nic nejde. Tak jsem musel půl hodiny trénovat. Až když jsem jazyk ucítil jako špachtli, chytla mě a hodila mě na postel. Jsi zralý! Zařvala a kecala pak další 2 hodiny. Hold předehra.
Pomalu jsem začal sát její bradavky. Silněji křičela, nic necítím. Měla svoji rutinu. Tak jsem se radši nechal vést jako při valčíku. Asi po hodině sání mi začala strkat hlavu dolů. Jel jsem jazykem opatrně po jejím těle, až jsem se dostal do bermudského trojúhelníku, kde mízí lodě, letadla a ponorky. Najednou sevřela moji hlavu nohami do kleští, až moje krční obratle zapraskaly. Řekni něco pěkného, zařvala. Nemůžu mluvit, chtěl jsem řvát zpátky. Vyšlo ze mne ale jenom nemůžu mluvit. Dostala záchvat smíchu a tiskla při tom kleště a uvolňovala je, čímž periodický nedostatek kyslíku u mě vyvolal zážitky blízké smrti. Nenechal jsem se ale znejistit. Jazyk nadále totálně nasazen. Čím dál rychleji házela mojí hlavou ze strany na stranu, sevřenou v kleštích vůči mi hučelo. Vyvinul jsem ale dobrou techniku a skočil po každém jejím kmitu za svou hlavou, aby mi ji neurvala. Bez hlavy bych ji neukojil. Naštěstí najednou zavila jako vlk a kopla mi patou do páteře, že jsem upadl do komatu. Vzbudil jsem se, až když mě držela za uši a táhla zase nahoru. Hulákala smíchem jako lachdán. Tak jsem začal kouzlit a převtěloval se na žijícího Robertka, na derviše, na prima balerinu. Řekni něco pěkného, řvala. Máš krásného ducha, Petro. Něco pěknějšího. Máš modré oči jako bavorské nebe. Něco pěknějšího. Máš pěknou píču, Petro. Jo, křičela Petra, říkej to. Máš pěknou píču, Petro. To mě vzrušuje. To je aliterace. Jsem učitelka němčiny. Do prdele, učitelka němčiny. Není to pro česko-německého spisovatele blasfemie šukat učitelku němčiny. Vždyť to jako kdyby farář šukal s panenkou Marii. Měl jsem to ale na háku, hlava bez krve. Házel jsem dále boky, jako kdyby byl švihná břišní tanečnice. Jako kdybychom tančili čaču, ča, ča, ča v džungli na Kubě mezi orchidejemi a rajskými ptáky. Moje boky vibrovaly a já řval, máš pěknou píču, Petro. Hlasitě řvala, máš pěknou píču, Petro, křičel jsem. Až jsem začal řvát jako lev a ona mi se zad rvala kusy kůže. Kroutil jsem se bolestí a sténal. Miluji tě, Petro. A milovat mě nemusíš, řekla. Máme tady jenom takové malé erotické přátelství. Boa, čert mě popadl za uši a hodil mě z postele jednoho hotelu v Praze z ráje rajských ptáků přímo do pekla na operační stůl nemocnice v Mnichově. Moje rozřezaná ruka byla už pořádně zabalená fáčem. No to jsme tu ještě neměli, říká primář. Co, Petro? Otočil se k anestezioložce, která tu stála rudá jako řetkvička. Bílý plášť teď upnut až ke krku. Cože? Brblám. Paní doktorka se jmenuje Petra? Něco jsem v narkóze říkal? Jestli jste tu něco říkal, pane, smál se primář. No neříkal. Vy jste tu řval. Po celou operaci máš pěknou píču, Petro, máš pěknou píču, Petro, jste řval, pane. Celá nemocnice to slyšela.
Až v chodbě nemocnice jsem našel na štítku na jedných dveřích rozřešení hádanky. Doktorka Petra Šluterová, lékařka pro anestezii. Tady jsem šel dnes ráno na chirurgii. Petra. Jenom jediné ženské jméno. A hned vykovalo ze šílených asociací řetěz, s kterým jsem se mohl připoutat k mužskému ráji. Jestli jsem Petru skutečně znal. Existuje vůbec? Vždyť je to jedno. Teď, po víkendu s Petrou v Praze, už mi nikdo nevezme. Máš pěknou píču, Petro. A je mi úplně fuk, jestli jsi jenom debilní mužská fantazie. Díky moc.